Zdravím všechny. V dnešním videu si uháčkujeme takovouhle véčkovou homelessku. Budeme háčkovat z příze Everyday Nude Tweed od Himalaji, což je 100% antipeelingový akryl. Velice příjemná na dotek, hřejivá. A tady v tom klubíčku 100 gramovém je 200 metrů. Z toho důvodu si myslím, že tady v této čepici v klidu přežijete mírnou zimu, jinak klasika podzim a studené jaro. A tady tuhletu přízi nám věnoval e-shop www.tvorivepacičky.cz. Já moc krát děkuji za možnost vyzkoušet. A mě velice ta příze uchvátila, protože má mírný jakoby lesk možná, je prostě příjemná, hřejivá a jak jsem říkala, má antipeelingovou úpravu, to znamená, neměla by se ošouchat. A tady tato homelesska není nic nového, ten vzorek už jsme si použili, tady tenhle ten jenom prostě přepočítaný na tuhletu velikost příze a vlastně jsem si tam zkombinovala Včka z polodlouhých sloupků a tady vlastně vidíte Včka z krátkých sloupků, to znamená celá ta čepice je kompaktní v jednom typu vzoru. Takže se do ní pustíme, já si to tady nachystám. Tohle je zbytek z klubíčka, spotřeba na tohle to bylo jedno klubíčko tady téhleté hořčicové, barvička, je to 75-103 a tohle je to, co mi z celé té čepice zůstalo. Já ji tady ještě vlastně můžu přeměřit, když ji máme takhle v kompaktu. To znamená, ta čepice má nějakých cca 28 cm na délku a nějakých cca 23,5-24 cm na šířku. Začínáme háčkovat háčkem číslo 6, ale pokud by to někomu nevyhovovalo, klidně můžete vzít 5 a vlastně asi do této části háčkovat 5, pak se změní na 4 a doháčkováváme 4 lem. No, takže se do toho pustíme. Takže beru volný konec příze, beru háček číslo 6, budeme začínat do takzvaného magického kroužku. Magický kroužek buď tady nebo v samostatném videu, já ho háčkuju pořád stejně. Necháme si ho krapet volný, pak ho teprve stáhneme. Já vždycky chytám to překřížení, abych věděla, že kolem toho mám háčkovat vlastně jakoby do toho magického kroužku. Náhrada jsou 2 řetízková očka, které nejsou součástí vzoru. Nahodím, háček vedu do magického kroužku, vytáhnu, 3 nitky na háčku, z háčku na jednou, to znamená háčkujeme polodlouhý sloupek. Takže nahodím, do magického vytáhnu, s nahozením z háčku 3 nitky. Mám 2, háčkujeme 9, to znamená 3, 4, 5, 6, 7, 8 a 9. polodlouhý sloupek. Stáhneme magický kroužek a připojíme se do té náhrady pomocí takzvaného pevného oka. Znamená podeberu nitku, mám tam 2, protáhnu a bez nahození protáhnu a tohle je pevné oko. Takže máme magický kroužek s 9 polodlouhými sloupky. A začínáme náhradou 2 řetízková očka, nahodím a vlastně do toho oka, které tady mám, vedu háček, takzvaně každé očko zdvojím, to znamená do každého očka budu háčkovat 2 polodlouhé sloupky. To znamená nahodím, háček vedu do očka, 2 nitky nad háčkem, protáhnu přízi s nahozením, zháčkuju, zopakuju, do stejného místa vytáhnu, s nahozením zháčkuju. Když jsme měli 9 sloupků v té první řadě, v téhle řadě bychom měli mít tím pádem 18 polodlouhých sloupků a my se potkáme na konci řady. A když tak je potřeba si to přepočítat, abychom měli všichni stejný počet polodlouhých sloupků, aby nám to všem vycházelo stejně. Pokud vás tady trápí nějakým způsobem možná větší dírky, nezoufejte, je to vršek čepice, tam vám tolik tepla zase neprojde, kolem uší je to pěkně stáhlé. Takže zkusíme, já si myslím, že poslední sloupek budeme háčkovat jenom jednou, takže jdeme na to, náhradu nepočítám, mám 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, ještě do posledního očka, to je tady tohleto veliké, háčkuju polodlouhé sloupky 2, 1 a druhý. A opět končíme pevným okem, to znamená, já jdu po té náhradě, zaháknu se do toho očka, tak abych měla 2 nitky nad háčkem, protáhnu. Tady si to vždycky trošičku stáhnete, vám tak jakoby přeskočí a stáhnu pevným okem. A jdeme na vzorek. Pro vzorek, protože budeme pak háčkovat dokola, tak nahodíme, aniž by dělala náhradu. Nahodím, háček vedu do očka jakoby k náhradě, kde jsem začínala, vytáhnu přízi. Nahodím, háček vedu do sousedního očka, vytáhnu přízi, 1, 2, 3, 4, 5 nitek na háčku, z háčku do jednoho očka a řetízkové oko.
Díky tomu, že jsme si vlastně neudělali náhradu a začali jsme hned s nahozením, tak jsme vytvořili první takzvané Včko a v té další řadě už budeme háčkovat takzvaně dokola a ta náhrada nás nebude rušit. Pro další Včko nahodím, tam, kde jsem skončila, vedu háček, vytáhnu přízy, nahodím, háček vedu do sousedního očka, vytáhnu přízy, 1, 2, 3, 4, 5 nitek na háčku s nahozením z háčků do jednoho udělám řetízkové oko. Ty řetízkové oka jsou důležité, protože za ty pak budeme háčkovat Včka v další řadě a tato řada je vlastně o tom, že tam, kde jsme skončili v tom očku, tam začínáme a háčkujeme Včko do dalšího oka. V těch dalších řadách už to bude jinak. Nahodím, tam, kde jsem skončila, vedu háček, nahodím, do sousedního vytáhnu, 5 nitek na háčku z háčků dohromady, řetízkové očko zase nahodím, tam, kde jsem skončila, začínám, sousední oko a s nahozením z háčku řetízkové oko. Takže zkuste, ono to tak jakoby, tím, jak je to nahazované, tak jsou ty Včka takové baculaté, jakoby. A vlastně díky tomu, že budeme háčkovat nebo háčkujeme od začátku, tak vlastně bychom měli mít i stejný počet Vček. Tak jako máme v té předchozí řadě těch polodlouhých sloupků. Že uvidíte, jak vám to vyjde a zkuste do konce řady sami, nezapomínejte na řetízkové oko. Jakmile dojdeme na konec řady, já mám 17 Vček, to 18. Včko bude speciální v tom, že nám pomůže přejít do další řady. Nahodím, tam, kde jsem skončila, vedu háček, vytáhnu, nahodím a vlastně toto je to první prodloužené oko, kterým my jsme vlastně dosáhli toho nahození pro první Včko. Tam já vedu háček, takže vlastně jakoby tou mezerou, která tam je, protáhnu přízy s nahozením, protože mám 5 nitek z háčků dohromady to naše Včko, udělám si řetízkové oko a v tomhle momentě vidíte, jak je to rozkročené, já jsem se dostala do další řady a vlastně už budu háčkovat takzvaně dokola. Já si vytáhnu přízy a do tohohle místa, kde jsem vlastně umístila tu druhou nožku toho Včka, si protáhnu volný středový konec, nebo si tam umístíte označovač, abyste věděli, že to je začátek a konec řady, od kterého budeme potom odpočítávat rozšiřování. V téhle řadě budeme rozšiřovat a budeme rozšiřovat každé druhé takzvané Včko. Tohle bylo poslední Včko v řadě, to znamená 18. My budeme teďka háčkovat první Včko v téhle nové řadě. Budeme k tomu využívat řetízková oka, které tady vlastně máme nachystané. Tam, kde jsme skončili, tam vedeme háček, vytáhneme přízy, nahodím, vedu háček pod řetízkové očko následujícího Včka, zase 5 nitek a z háčků dohromady a řetízkové oko. Nahodím, teď budu rozšiřovat. Tam, kde jsem skončila pod řetízkovým, vytahuju přízy a pro rozšíření budeme využívat tady to spojovací očičko toho Včka, tady tohleto místo, kam vlastně budeme vést, kam povedeme háček. No to je trochu hůř, ale jde to. A tam vedeme háček, co my to ještě jednou to uděláme. Takže nahodím, kde jsem skončila, vytáhnu přízy, nahodím spojovací očko, vytáhnu přízy, zase jich mám 5 oček na háčku, s nahozením všechny z háčků dohromady udělám řetízkové oko. Tohle je to rozšiřované Včko, takže tam, kde jsem skončila, tam začínám. Nahodím, spojovací očko vytáhnu, nahodím, podřetízkové vytáhnu, 2, 4, 5, s nahozením z háčků dohromady řetízkové oko. Takže když se na to podíváme, tak tohle je vlastně klasické Včko, které začíná před a za Včkem a tohle je rozšířené Včko, kdy na jedno spodní Včko máme 2 horní. Takže takovýmhle způsobem se rozšiřuje v tomhle vzoru, je to poměrně jednoduché, je potřeba si to jenom na to zvyknout. Další Včko háčkujeme klasiku, to znamená, kde jsme skončili, vytáhnu přízy, nahodím, jedu jakoby za řetízkové, které je za Včkem, zase 5 nitek s nahozením z háčků řetízkové oko a jdeme na rozšíření, takže nahodím, pod řetízkové vytáhnu, nahodím, do spojovacího, to jde vždycky poprvé hůř, vytáhnu přízy, s nahozením všechno z háčků dohromady, řetízkové oko, kde jsem skončila, to znamená v tom spojovacím, vytáhnu přízy a jedu pod řetízkové za tím Včkem, zase s nahozením z háčků řetízkové oko. A opět vidíte, že na jedno spodní Včko mám 2 vrchní. Takže teďka má být normální Včko s řetízkovým okem a teď bude to rozšířené, to znamená teďka s dvojím, takže skrz to spojovací očko. Jakmile si na to zvyknete, tak už vám to půjde samo, takže zkuste do konce řady sami. Tohle je vlastně, jak jsem říkala, způsob toho rozšiřování. A uvidíte, jakým způsobem se vám to bude dařit, když tak
Jakmile to vyzkoušíte několikrát, tak si myslím, že pak už vám to půjde úplně jednoduše s jakýmkoliv klubíčkem, s jakoukoliv přízí. Takže z spojovacího vytáhnu a vlastně zase jsem udělala to rozšíření. Takže zkuste do konce řady sami. Jakmile dojedeme na konec řady, tady máme před sebou poslední véčko, které bychom měli rozšířit, ale to rozšíření nebudeme provádět, aby se nám to v tomhle místě nevlnilo. Pojedeme další řadu, to znamená, dokončíme poslední véčko, což je 25. v téhleté řadě. Řetiskové oko a začínáme další řadu, ve které budeme rozšiřovat každé třetí véčko. Takže jedeme zase úplně stejně. Začínáme prvním véčkem, druhým véčkem. Tady vidíte to rozšíření, díky tomu, že tam máme to řetiskové oko, tak tam krásně vyjde háček, takže vlastně se krásně rozšíří to místo. A budeme rozšiřovat, což už umíme, to znamená podřetiskové do spojovacího. Musíme ho trošičku navolnit. Háčku Včko a začínáme od spojovacího a končíme podřetiskovým okem. A zase jedno klasické Včko z polodlouhých sloupků s řetiskovým okem, druhé Včko s řetiskovým okem a rozšíření, to znamená do spojovacího očka z předchozí řady, řetiskové a kde jsem skončila, tam začínám, to znamená do spojovacího a podřetiskové. A zase háčkujeme 2 a to jedno rozšíření. Takže jedna klasika, druhá klasika podřetisková oka a rozšíření. Takže tady tímhle způsobem budeme háčkovat vlastně tu naši véčkovou čepici. Vy jste teďka vlastně vybavení tím, jakým způsobem se dělá Včko, jakým způsobem se rozšiřuje, tady ukázka rozšíření, jakým způsobem se pak háčkuje do toho rozšíření úplně jednoduše, protože vlastně je tam to řetiskové oko, takže se tam jenom zaháčkujete tím háčkem pro to Včko. A když pojedete podle těch počtů, které máme, takže v téhle řadě bychom měli mít 32 Vček. Samozřejmě záleží, jestli jste tady v tomhle místě rozšířili nebo nerozšířili. Docela je dobré si možná ten náš volný konec postupně posunovat, aby až najedete na plný počet Vček, což pro tuhle čepici bylo tuším nějakých 48. Takže jakmile budete mít 48 Vček, tak abyste vlastně měli ten označovač v té řadě správně, abyste potom mohli odhadnout vlastně, kde se bude nějakým způsobem přecházet buď s háčkem, anebo kde se potom bude končit vlastně a bude lem. Já jsem, jak jsem říkala, začínala háčkem číslo 6, pokud by to někomu nevyhovovalo, tak ta velikost těch 48 Vček sedí i na háček číslo 5, teda na moje utahování. Takže můžete klidně jet 5 a tím pádem vlastně byste tu 6 vůbec nepoužili a použili byste 5 až tady ke konci byste vlastně použili 4 a až poslední řady jsou zase 4 KSVčka. Takže já si myslím, že my v téhle části se můžeme víceméně rozloučit. Čepice je jednoduchá, vzoreček je jednoduchý a vlastně budete háčkovat pouze dokola, bez ukončování řád. Je potřeba počítat, pokud by vám nevycházely počty, tak je potřeba tímhle způsobem rozšiřování se dostat na těch 48 Vček, aby vám to vyšlo na velikost 56-57 cm. No a jak jsem říkala, my se potkáme tady v téhle části, kde bude ta změna, abychom si ukázali, jak se háčkují Včka z krátkých sloupků. Takže zatím ať vám to klape a pa. Takže já jsem zpátky s naší homoleskou z příze Everyday New Tweed od tvořivých paciček. A my jsme těsně před koncem, tohle je zbytek z prvního klubíčka. A budeme háčkovat teďka ještě jakoby lem. Já jsem postupně cestou šla z 6 na 5 a na 4 a stále jsem háčkovala polodlouhé sloupky, respektive Včka z polodlouhých sloupků. A já tím, že jsem vlastně téměř ke konci, to znamená chybí mi 1, 2, 3, ještě ty Včka v téhle řadě, tak si jenom připomenem, tou 4 háčkem, to znamená nahodím, podřetiskové vytáhnu, nahodím, podřetiskové vytáhnu, 2, 4, 5 oček na háčku z háčku do jednoho, řetiskové očko nahodím, vytáhnu, nahodím, vytáhnu, 2, 4, 5 s nahozením zháčkuju, řetiskové očko nahodím a jedu poslední Včko 4 háčkem z polodlouhých sloupků s řetiskovým okem.
A budu mít stejný háček, ale budu vyměňovat Včka. To znamená, my stále se snažíme jakoby zúžit tu čepici ve stejném vzoru a teďka si vlastně ukážeme, jak se háčkují polodlouhé sloupky z krátkých, teda Včka z krátkých sloupků, tak aby jsme vlastně ten okraj pěkně zpevnili. To znamená pro Včko z krátkého sloupku bez nahození háček vedu pod řetízkové, vytáhnu bez nahození, pod řetízkové vytáhnu, mám 3, s nahozením zháčkuju řetízkové oko. Takže tohle je krátký sloupek Včko. Podřetízkové vytáhnu, podřetízkové vytáhnu, s nahozením spojím řetízkové oko. Takže tímhle způsobem vlastně nás už čeká jenom ten lem. Buď nevím, jak potřebujete vysokou tu čepici nebo hlubokou tu čepici, každopádně tady tohohle lemu potřebujete minimálně 2 řady, aby se vám to pěkně stáhlo. Nezapomínejte na ta řetízková očka, ty jsou tam důležité, abyste měli potom v té další řadě kam vést háček. A já si myslím, že my se v téhle části víceméně rozloučíme. V návodu zjistíte, jestli mi na tu naši velikost stačilo celé jedno klubíčko, to je ten zbytek, který vidíte přede mnou, anebo se musela načnout druhé klubíčko, ale záleží, jak chcete tu čepici hlubokou. Já chci háčkovat na 28 cm, si ještě ukážeme, jak má teďka tato čepice hloubku. Takže když si to rozprostřem, vidíte, že se postupně jakoby zužuje. A ta moje čepice teď má na délku nějakých 27 cm, takže já potřebuji ještě ty 2 řady těch krátkých sloupků, aby se dostala na těch 28 a bude mi to víceméně vyhovovat, co se týče délky. Pokud jsem zpátky z naší čepici, já jsem si přece jenom ještě říkala, že vám ukážu, jakým způsobem zarovnat to háčkování dokola. Já mám cca 3 sloupky do konce řady, kdy jsem háčkovala ještě polodlouhé sloupky a pak jsem našla začala ty krátká sloupky z krátkých Vček. A pro poslední sloupky, já jenom připomínám, takhle vypadá KSVčko, to znamená protáhnu s nahozením z háčku řetízkové očko. A já teď budu používat jakoby Včka z pevných ok, což znamená, že háček vedu pod řetízkové, vytáhnu, háček vedu pod řetízkové, vytáhnu, to je stejné, ale bez nahození, protáhnu všechno, co mám na háčku, dělám řetízkové oko. A ještě jednou, to znamená vytáhnu, bez nahození spojím řetízkové oko. A tím teď vlastně jakoby se snažím zahladit tu hranu, protože tím, že jsme háčkovali dokola, by tam nebyl odskok, to znamená, udělala jsem 3 takováhle, řekněme, Včka z pevných oček a teďka už udělám jenom klasické pevné oko, to znamená, zarovnám jakoby tu čepici pevnými oky jedním a ještě jedním, ať mám vlastně tu hranu jakoby zarovnanou. Takže pro mě v téhle části čepice bude končit. Já si tady pozvytáhnu přízi, kterou potom ostřihnu. Jenom tady vlastně chci ukázat, jakým způsobem jsme postupovali od 6 přes 5 až ke 4. Pokud byste začali 5, moc se nestane, protože ten lem vám vlastně bude krásně jakoby stačit, co se týče obvodu na ten obvod 56-57 cm. Konečná délka čepice mi skočila nakonec na nějakých cca 29 cm. Tohle je zbytek z jednoho klubíčka, takže vám na tuto čepici krásně vybyde jedno klubko. No a já si myslím, že v této fázi my se můžeme rozloučit. Jenom připomínám, že jsme háčkovali s Everyday New Tweed. Toto klubíčko zakoupíte na www.tvorivépacičky.cz. Moc krát děkuji za možnost vyzkoušet, je to hrozně příjemný materiál a vidíte, že má takový jakoby sprskaný efekt, to znamená vytváří takový tweedový efekt a je to jedna z těch opravdu hrozně příjemných přízí, která má 100% anti-peeling a určitě s ní neuděláte krok vedle. A já vám moc krát děkuji za pozornost. Pokud se vám moje videa líbí, tak budu ráda, když mě podpoříte a přihlásíte se k odběru na mého YouTubeového kanálu a případně můžete sledovat další tvoření jak už na webové stránce www.krampolinka.cz, tak ve facebookové skupince nebo na mém Instagramu. Mějte se krásně a zase u nějakého projektu. Pa.